Překonal jsem hranici 600 karet ve sbírce Conora McDavida. Dneska se podíváme, díky kterým kartám jsem se přes tu hranici dostal. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukážeme karty z mých sbírek a doprovodím to nějakým svým komentářem. Dneska mám velkou radost, protože si ukážeme karty z mé hlavní sbírky a to je Conor McDavid, kde se mi podařilo dostat se přes 600 kusů. A pokud sledujete moji sbírku delší dobu, víte, že se soustředím spíš na levnější karty a paralelky, když nevím, jestli se dá u Conora říct levnější karty, ale nejdu úplně po těch high-end nejvzácnějších kartách, než bych o ně neměl zájem, ale prostě mě baví paralelky a samozřejmě jsou cenově dostupnější. Takže si ukážeme, čím se mi to podařilo překonat. Nicméně podařilo se mi to překonat řadovkama, který považuji taky za důležité, hlavně u Conora, ale je všude. Já myslím si, že je to základ, správný základ každé sbírky a jsem si udělal takový výběr toho, co jsem za poslední dobu přidal právě u McDavida. Takže dám si to takhle na bok a začneme. Tady jednoduchými paralelkami jsou to vlastně 21-22 Series 1 hockey. A jsou to paralelní varianta, tahle je francouzská a tahle je silver foil. Tu získáte vlastně na e-paku elektronicky a pak si můžete nechat poslat. Myslím si, že pak ještě speckled foil a to už se schání hůř. Myslím, že se mi podaří sehnat k řadovce. Pak je to super, samozřejmě ještě existují paralelní exkluzivky a podobně. A to už je docela náročné sehnat. Pak tu mám nějaké inzerty ze Skybox Metal Universe, Aspect, zvláštní insert, ne, tolik se mi líbí, ale našel to není tak hrozný, naopak tyhle ty J-Ring se mi líbí hodně. A potom pěkně provedená Radiance FX z SPX, tohle budou 21-22. Ty bývají dosti náchylné na tady tyhle hrany a podařilo se mi se na super stavu. Tak, čím budeme pokračovat? Ze Synergy Exceptional Stars v red variantě do 499. Ta red mi tam tolik nesedí, mám radši tady, že je to bílý, nebo v té barvě nějaké toho klubu nebo té karty, ta červená tam trochu se kope. A když to tohle je krásná paralelka, konečně se jmenuje Purple a pro deck Ice 22-23, už to není žádná levandula a podobně, ale to prostě je Purple fialová. To je krásně. Z Aloru tyhle Sunrise. Rok předtím se to jmenovalo Sunset, aby se to nepletlo. Tady vlastně pozadí nějaká silueta vlastně kopců a stromů. Vypadá to celkem fajn, tak je to vlastně pouze formou e-packu, nezískáte z balíčku. Tyhle z balíčku získáte a to jsou Black Rainbow. A nedávno jsem ukazoval, že se mi vlastně podařilo sezbírat u McDavida celou Dazzlers duhu první série, vlastně kdy to vycházelo, to 2020, je na tom byly 4, tady už jich myslím 6 nebo 7. A tady mám teda zelenou 23, 24, to je dokonce poslední ročník. A podařilo se mi sehnat i rookie kartu, je to teda Canada's Rookie National Hockey Card Day, někde uváděna jako ročník 16-17. Ale my to máme, myslím, jako 15-16, je to prostě ruký karta, no to vyšlo mezi těma sezónama, si myslím. Ale je to označené jako ruký, dají se sehnat celkem dobře, kolem $10 ještě, což je tak cena za ty úplně nejlevnější ruký karty McDavida. Pak mé oblíbené upíčí a varianta red, která je vlastně jedna na box, když ten set má 600 karet, tak jednou McDavida je docela trefa, takže jsem rád, že se mi podařilo sehnat. A skládá vlastně duhy, tohle bylo 23-24 a tohle je 22-23 Blue, to základní varianta. Poslední trilogy a red varianta Generations jsou 22-23, tak už to jsou předposlední, 23-24 už vyšly. A tady přišli vlastně s tím nápadem, že je tam past, present a future ze tří hráčů, je to složený, myslím, že Dylan Holloway. A teď budu přemýšlet, kdo tam je. Ten past grecký to není, si myslím. Je to zajímavý nápad, celkem povedený, tady je paralelně limitovaná varianta, jakýkoliv limit McDavida se počítá, to se dá říct o téhle kartě, to je super, to je z Extended 21-22.
a vychází vlastně z designu 90-kových insertů. Máme tripo Reflections a tohle ve variantě Amethyst 300, je to 180 ze 300. Základní stříbrný, ty jsou bez limitu, pak jsou červené ruby do 500 a jde to, myslím, do těch nejnižších limitů. 300 je docela trefa, jsem rád, že jsem podařil se na, teď musím se na ty další, myslím, to základní má. Za tuhle paralelku jsem strašně rád, je vlastně ta Auburst Silver, se kterou přišli tento rok. Myslím, že je to místo French paralelek. Za to jsem rád, protože hnedka poznáte, že máte paralelku a nehledáte někde tady třeba nápis bílým French. Hlavně to vypadá super. Podařilo se mi sehnat dostíleně, teď myslím na checkoutu dříve, teďka se tam objevila za $30, což je dost velká cena. Mám z ní velkou radost. Vypadá parádně i ten záběr na té řadovce v základu, nebo i tady na té paralelce je dobrý konora. Tak další karty, co se u McDavida špatně schání, jsou paralelky a vůbec celkové karty. Artifacts, tohle je taky vlastně 23-24 a máme tu variantu Copper do 299 a do 499, jak jste mohli být nějaký breaky, tak je podle mě nešťastné v Artifacts to, že na těch řadovkách nejsou ta nejlepší jména a McDavid vlastně je Stars do 799 nebo 990, nevím jak to mají, taky to občas mění. A je to vlastně jako hit, takže třeba z caseu tu kartu třeba ani nemáte, toho McDavida, co si myslím, že je škoda, že by měly být i na těch řadových kartách. Nicméně mám velkou radost z paralelek. No a když se řeknou paralelky, barevné paralelky, tak mě napadnou UPG Platinum, takže na ty se teď podíváme. A máme tu Neon Yellow Surge z UPG Platinum 2021, je to vlastně první rok, kdy tady tyhle Surge paralelky se objevily a vycházely pouze exkluzivně pro Blaster Boxy, v některých byly žlutý, v některých byly červený, v některých modrý, bylo to podle vlastně řetězce, do kterého kam je vlastně Aperdeck poslal, Valmore Target, takže tady ta Yellow Surge špatně schánila. Potom Hot Magma z 21 z 22, nová paralelka do 499, takže limit. Super, a tu máme dvě karty, se kterými to zakončíme. A to jsou sice platinumky, ale jsou to platinum preview, které vlastně nacházíte v boxech OPG, jako preview je vlastně takový, taková ukázka toho, jak něco bude vypadat. Vkládají se tam ty nejlepší jméno, vždycky 10 karet, myslím, takže a McDavid na tom, nevidíte, to je Previews Made Pink, ty jsou, nejsou limitované v této variantě, ty limity se potom liší oproti skutečnosti, jak pak vychází v platinumkách, nicméně jsou tam dobrá jména. A tady Made Pink Connor McDavida. No a karta, kterou už mám dlouho, schovával jsem si ho na video se Srazem, které nakonec nebylo, ale mám nějaký sestřih, něco z toho se určitě objeví, protože Sraz další se blíží, zvu vás určitě teďka 28. září. Přijďte se na náma podívat a na tom posledním se mi podařilo, no, já jsem koupil a vyměnil, ještě nedávno jsme to dotáhli s Markem Bartlou, kterého tímto zdravím, tuhle luxusní kartu. Asi je to vlastně nejdražší karta McDavida, co jsem kdy koupil. Pár tisíc jsem dával v hotovosti a zbytek jsem vyměnil nějaké karty a právě tu výměnu jsme ještě nedávno dotáhli s Markem. A tohle je Orange Checkers a to je právě v limitu, když to vidíte, 15-15. Neskutečný limit, super trefa pro Marka, který to vytáhl, myslím, z boxu UPG, který právě se dá se na to nějaký celý 2000 tyhle, ty 22-23, takže produkt mohu jen doporučit. A mám obrovskou radost, ta oranžová prostě k Edmontonu úplně ladí, je takže jedna z mých nejoblíbenějších karet ve sbírce. Dlouho ji schovávám a mohl jsem si ji přidat do sbírky, chtěl jsem to vždycky s tím videem. A tak to zařadíme do tohle videa a mám velkou radost a musím teda se na ty další ty. Další ty preview, ať dokončím tu duhu. Takže to je takový souhrn toho nejlepšího ze sbírky McDavida za poslední dobu, co jsem vlastně aktualizoval na webu. Když jsem tam veškeré své sbírky, teďka dělám si v tom pořádek, zrušil jsem nějaké sbírky, které už se mi toho hromadilo, bylo toho moc, akorát jsem měl vlastně krabičky plné karet a sbírky na absolutu se mi nerozšířovaly, neměl jsem na to čas, teď si v tom dělám pořádek a aktualizoval jsem i nějaké další sbírky Eberleho, jsem přidával, dělám v něm pořádek, tady Stager podpis za Krakeny. A z těch dalších sbírek jsem si nechal Pavla Bureha, což je pro mě vlastně citová záležitost. Je to hráč, kterého jsem sbíral v dětství. Dlouho jsem si hrál s tou myšlenkou vždycky sbírat, něco jsem sbíral, pak jsem to rozpustil. Teď mě chytla vlastně sbírat karty, které se mi líbí a
nakonec jsem došel k tomu, že sbírám zase všechno od Pavla Bodeho, ale je to fakt vedlejší sbírka, takže co se nám tu objeví nebo vytáhnu, teďka procházíme staré karty, které máme na prodej, takže tam se toho taky hodně objeví. Nicméně tohle jsem si koupil, je to Upper Deck, jsou to tuším Series a je to Jersey Speed Demons, což je prostě ideální pro Bodeho vlastně na konci jeho kariéry v dresu Rangers, nezvykle s devítkou, s číslem 9 a tady tenhle jsem zjistil, že vlastně je to SP varianta z těch Speed Demons, myslím to bylo jednak už 60. To je docela raritní jersey karta a i designově se mi líbí, takže super přírůstek do sbírky, takže mějte jim na další mé sbírky na webu, postupně aktualizuji, kde by měl být aktuální, takže tam budu rád za lajky, protože to je jedna z nejchvalenějších sbírek na Absolutu, takže bych se rád v tomhle žebříčku udržel. Budu rád, když tam přidáte i svoje sbírky, ať můžu dát ostatní lidé pochvalu, vlastně nějaký like, podle kterých se to řadí vlastně ta galerie a velice pěkně se to prohlíží. Kromě srazu, na který se moc těším a budeme tam otvírat velice zajímavý box, připomenu i soutěž, která běží právě s tímto videem a je to soutěž o týmy z Upper Deck The Cup 21-22. No tady držím box v hodnotě asi 22 000 korun, ve kterém je pár karet, no, ty si rozdělí ti z vás, kteří vyhrají jednotlivé týmy, budou mít to štěstí. Tam vlastně 32 výherců různých, každému vylosujeme nějaký tým, na sraze potom otevřeme tuhle plechovku a pokud tam bude karta týmu, který jste vyhráli, je karta vaše a jaké karty tam můžou být, se mrkněte určitě na internetu, je to ten nejdražší možný hokejový produkt, takže doporučím soutěžit. Soutěž vlastně za celé prázdniny a končí teďka před srazem a stačí být odběratelem a napsat do komentáře díky za soutěž. K tomuto nebo k dalším videím, čím více videí v tom období vlastně za poslední 4 měsíce okomentujete, tím větší šanci máte, že zvítězíte. Celou soutěž si teď zopakujeme ještě na obrazovce, najdete odkaz i pod videem. Já se budu těšit na vaše komentáře, budu rád, když přidáte něco i k danému showtelu a ke sbírce, kde vydáte kartám, které vás zaujaly, případně mě můžete opravit, tomu se taky vůbec nebráním, samozřejmě mám vždycky něco nachystané, ale ne všechno si pamatuju a ne všechno vím a můžete se těšit na další showtel, vlastně mě přišly na karty z Ameriky, kde bylo právě spoustu těch Davidů a byly tam i další sporty. Takže se mrkneme na showtel karet do dalších sbírek z dalších sportů. Mrkneme se na baseball, na basket, krásný, a i na nějaký fotbal, který už tady mám asi delší dobu. Taky jsem to nezveřejnil, takže se na to mrkneme. Teďka už nejsou taková horka, tak už se bude lépe natáčet. Takže se máte na co těšit a já také. To je do mě pro dnešek vše. Mějte se krásně. Ahoj.